Ahoj děti, na straně nadepsané R2 se nyní pustíme do druhého cvičení. Společně nahlas si přečteme zadání. Přečti a napiš do sloupce, takže budete opisovat tento řádek. A jak to uděláte, vám poradí kolega. Pozorně ho poslouchejte a pozorujte. Ruda. Ru. Da. Ru. R. U. Da. D. A. Ruda. Rýma. Rý. Ma. Rý. R. I. Ma, m, a, rýma, dárek, dá, rek, dá, d, a, rek, r, e. K. Dárek. Radek. Ra. Dek. Ra. R. A. Dek. D. E. K. Radek. Sýr. S. I. R. Sýr. Děkujeme kolegovi. No a nyní je řada na vás, abyste slova ruda, rýma, dárek, radek, sýr obsali. Prosím, přerušte video, napište řádek, vraťte se a ještě porovnáme vaše řešení. Děkuji. Tak jdeme na to řešení. Prvním slovem bylo slovo ruda. Kontrolujte, jestli máte R, U, D, A. Dobře. Druhé slovo rýma. R, I, M, A. I je tvrdé a dlouhé. Rýma. R se má rádo s tvrdým I. Další slovo. Dárek. D, A, R, E. Dlouhé A máme, nechybí čárka, fajn, paráda. Před posledním slovem je slovo radek. Kontrolujte, máte všechna písmena. R, A, D, E, K. A poslední slovo. Sýr. S, I, R. Tvrdé, dlouhé I. Máme? No nic jste nezapomněli a pokud tak jste to dopsali, bezvadný, gratulace, zvládli jste druhé cvičení.